Zdravím vás, přátelé slova naděje. Dneska prožíváme nový den milosti, Boží milosti a také očekáváme, že Duch Boží nás povede k dalšímu vyučování. Vyučování, kde nám bude ukazovat na Božího Syna. Někdy, když otevíráme Boží slovo a pilně pročítáme, býváme udiveni, že někdy nalezneme místo, ve kterém Duch Boží nám významně mluví o tom, jak Pán Ježíš je, jak existuje, jak vypadá, jaký je ve své milující moci. A s úžasem se divíme tomu, že předtím, když jsme to četli, že jsme to neviděli. Ale to je práce Ducha Svatého a náš duchovní růst. A tak v Lukášovi v 22. kapitole máme napsáno, že Pán Ježíš řekl, když jděte a připravte mi místo, když vejdete do města, potkáte člověka, který nese džbán vody, jděte za ním do domu, do něhož vejde, řekněte hospodáři, mistr ti vzkazuje, kde je světnice, v níž bych jedl se svými učedníky velikonočního beránka a on vám ukáže upravenou velkou horní místnost a tam připravte večeři. Odešli a nalezli všecko tak, jak jim Ježíš řekl. Pan Ježíš ví všecko do budoucna. On věděl, že zrovna, když tam půjdou jeho učedníci, že tam půjde člověk, který ponese žbán. Ale ten vzkaz nevyřídili tomu člověkovi, ale hospodaři, který byl v tom domě. A tak vidíme v úžasu, že když zasedli k té večeři, že jim řekl učedníkům Pán Ježíš, velice jsem toužil jíst s vámi toho beránka. A tady je první takový úžas. Ježíš ve svém těle, když byl s učedníky, velice toužil jíst beránka se svými učedníky. Je to něco úžasného a on věděl, jací ti učedníci jsou, že Petr ho třikrát zapře, že s nimi to bude ještě všelijaké. A on už tehdy toužil s ním jíst beránka. A pro nás to znamená, že on ví i o nás. A určitě touží, abychom my přišli k němu, k jeho stolu, k večeři Páně, abychom s ním jedli a pili to, co nám odkázal. A tak čtěme, studujme Boží slovo. Je to něco, co nás vychovává k tomu, abychom poznávali v úžasu, jak velký je náš Bůh, ale jak dobrý je náš Spasitel k nám.